Ráno, my jsme nedaleko městečka Hofen a teď jsme zastavili tady u silnice, protože normálně tady vidíme soby. Tyjo. Tamhle takhle jsou vzadu. Tak my jsme dorazili do města Hofen, což je nejvýchodnější město na tom jeho východním Islandu. Tamhle jsou takhle hory, kvůli kterým jsme sem přijeli. Teďka pojedeme 280 km do městečka Vík, ve kterém jsme bydleli, a pak zpátky do Reykjavíku. Celá tahle oblast minulosti byla britská vojenská základna. Teďka tady dokonce lítají stíhačky a je tady dokonce i vikingská kavárna tady takhle na tom cípu, na který jsme přijeli teď. A natáčeli se tady filmy o vikingách, nějaký typický islandský, a ještě tady takhle jeden hezký spot na fotky, na který se chceme jít podívat. A tamhle takhle za mnou, to už je všechno Atlantický oceán. Tamhle to všechno takhle vzadu, to už je všechno Atlantik. Hlavní důvod, proč jsme přijeli, je prostě jedna taková hezká fotka, na kterou se pak pojedeme kouknout, nebo na ten spot se pojedeme podívat, což je vlastně tamhle takhle vzadu. Tam je černá pláž a vlastně z té pláže by měl být vidět takhle všechny ty hory, akorát že teďka jdou ty mraky takhle skrz, tak doufám, že se to celý nezatáhne. Že oni jako vidět jsou takhle tady krásně, ale ty mraky jdou dolů a jdou čím dál níž a níž, takže na tu fotku. No, on to bude pěkný na fotku, ale abychom to ještě stihli. A my se jdeme podívat na vikingskou osadu. Tak ukaž. Tak a vstupujeme do vikingské vesnice. A tak to není původní? Ne, to je filmový ateliér tohle. Tady by měly být krásně vidět hory, ale přišel mrak a není vidět vůbec nic. Tamhle takhle. Jsme dorazili do zátoky Jökulsárlón, kde jsme byli včera. To je nějakých 100, 120 km od toho místa, kde jsme byli teďka naposled. A ten výhled tady teda. Dneska plavou až tamhle takhle pod most. Dnešní počasí nám teda bohužel vůbec nepřeje. Taková zima, takový vítr, a hlavně dneska začalo do toho všeho i pršet. Hele. A my se jdeme zase podívat na diamantovou pláž, ale dneska jakoby na tu druhou stranu. A tamhle, jak jsme byli včera, tamhle takhle vzadu, tak tam potom pojedeme autem ještě, protože dneska tam jsou ještě daleko větší kusy ledu. Už jsme zase na pláži. Já jsem teďka nechal stabilizer v autě, takže tady všechny záběry budou trošku rozklepanější. Tady všude jsou zase takhle kusy ledu. Tady. Jsme teď přejeli tady na tu druhou stranu, kde jsme byli včera na večer, a jdeme se tady podívat na ty ohromný kusy ledu. Tak a po 4,5 hodinách cesty se jdeme koupat do termálu. Připravený do termálu všichni? Jo. Mám jednu rukavici. Po té zběslí jízde. Jízde?